Ahoj lidi, dnes je sice červenec, ale je aprílové počasí, takže netušíme, jak nám to natáčení vyjde. Protože ho vidíte, asi nám vyšlo. Nacházíme se v městečku Jevičko, které leží na Moravě, ale v Pardubickém kraji. Oblast Jevička byla trvale osídlena už od mladší doby kamenné. Samotné město bylo založeno v 13. století. Historické jádro města bylo prohlášeno městskou památkovou zónou. V Jevičku se nachází tyto památky a zajímavosti. Čtvercové Palackého náměstí. Uprostřed náměstí stojí kašna. Také je zde pomník T.G. Masaryka. A socha svatého Jana Nepomuckého. Židovská synagoga. Kostel na Nanebevzetí Panny Marie. A na něj navazující bývalý augustiniánský klášter. Městská hradební věž. A zachované městské hradby. Zvonice. Historické poznámky pana Plecha. Renesanční zámek později barokně upraven. Socha Jana Amose Komenského. Most nedokončené dálnice nacistického Německa. Za městem stojí plicní sanatorium s krásným parkem.
Po celém jevičku je také rozmístěna řada barokních soch. Ve městě žijí necelé 3000 obyvatel a určitě to tu stojí za vaši návštěvu. Mějte se krásně, zdraví vás Mara Slavka!